Takže ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu z Bardů ze 13. 38. epizody ze setí kukuřice. Právě jízdíme na toto pole, kde se právě bude sejt. Pouknem, jo, pořád. Jo, tady to je klasický, jak na siláž, tak na zrno. Letos už asi nebudu prodávat kompletně všechno siláž, už mělo něco nechali na krávy a... Prakticky tohleto video dělám teďka, co jsem natočil video ze sítí OVES. Jak vidíte, kávičku mám nachystanou na toto video. Takže všechno je rychlý. Kdyby vás zajímalo, kolik má tohleto pole hektarů, tak má to 7,77 hektarů. A jinak pro koho by to třeba zajímalo,
tak tenhle traktor má nalítaný 679,7 motohodin a kilometrů máme 4314,3 kilometrů. No, je to pro takovou malou informaci, koho by to třeba zajímalo. Jo, za dnešek máme 21,47 km nalítaných.
Takže dnešní epizoda končí. Našli jsem to právě ve konci této epizody. Pokud se vám video líbilo, všechno znáte. Sledujte Facebookovou stránku www.zdebraská.cz i webovou stránku. A u dalšího videa, což bude o střiku, se mějte. Čau, čau.